Nám často lidé říkají, a určitě to znáte, určitě to slýcháte také, tam nic nezmůžete, je to tisíc kilometrů daleko a jste malí a je vás tam 21 a Odesáku je tam ještě méně, a co tam vlastně chcete dělat? Tak já říkám, že letos poprvé máme opravdu obrovskou šanci takovou, jako jsme nikdy předtím neměli, ty věci začít měnit a posunovat naším směrem. Samozřejmě to nebude žádná revoluce, bude to evoluce, bude to každodenní, tvrdá, bolestivá práce, krok po kroku, ale může se to povést. Je to obrovská šance, dámy a pánové, a je na nás, abychom ji využili.